Takže ahoj, já vás vítám u mé páté části Let's Play na hru The Sims 3 Tropický ráj. V minulém díle jsme si postavili hotel, koupili jsme hotel a trošku jsme ho představili. Mimochodem ten je tady. A dneska v tom jdem pokračovat. Takže já si tam sjedu dolů. Jo. Já jsem ho ještě trošku předělal a jinak mě strašně spadla hra, jo. Takže já jsem tohle všechno musel dělat celý znova. Takže se nezlobte, když to vypadá trošku jinak. Ale snažil jsem se to udělat podle fotek, protože jsem si to nafotil a podle let's play hlavně, tak jsem se to snažil udělat tak, jak to bylo. A hlavně jsem to i předělal už jak ten hotel, tak jsem předělal, musel jsem udělat znova zase ty koupelny, záchody, prostě všechno a... takže takhle, jo? A takže já to zase vylepším, jak to bylo. Já jsem to tady vylepšit. Jo, a to musím pustit vlastně. Takže takhle, já to vylepším zase. Na tu 10 000 to ještě vylepšovat nebudu. Kate jde spát. Tady to vypnu. Mě tady nehraje. Nejhlo si to vypnout na stěné v doktory. Tento pozemek. Tak. Já ani nevím, jestli mám tady nějakýho... Jo. Ještě jsem udělal vnitřek. Ježiši Kriste. Tady koukám, že ten strom čouhá ven, tak já ho trošku posunu pryč. Jo, takhle posunu... What the fuck? Tak. A je to pryč. Takže, jak můžete vidět, tak jsem to upravoval i vevnitř. Celou tu recepci, aby to vypadalo trošku jinak, aby to vypadalo živější trošku. A jinak nějak jakože nějaký zásadní úpravy, kdybych tady dělal, tak to ne. Jo, jen ještě jednu věc, já jsem tam myslím nedodělal tady, když se podíváme do té dělny, nebo co to je, tady k tomu baru, tak tady nemám židle, ale jestli teď chvilku počkáte, tak já to tam hodím. Wow, ještě tak já to nebudu stopovat, proč to budu stopovat, já tady dám pár, narychl tady prostě něco naházím. Já vím, že by se to dělat tak rychle nemělo, ale sakra tady to, já to musím měnit barvu na dřevo. Dřevo. Dělej. Jsem to teď pustil tu hru, takže ono to trošku nabíhá pomalejš. Dělej. Jo. A tohle nechci, já chci tohle. Jo. Super. A nějaký židle k tomu. Prostě jen tak narychlo, nebudu se s tím nějak tady dělat, ale chci ty židle, mně se líbily tam ty s tím, se najdu. Jo, tady ty. Tyhle jsou moc pěkný, mně se strašně líbí, protože jsou ratanový a jsou takový prostě, takový ten plážový styl. Proutí a ratan, dělej. Tak. Proutí a ratan, já to trošku hodím do té hnědý, aby se to trošku, tak ne, tak světlejš. Já nevím, proč mám zatnutou noc teda, v dýmu, a to je jedno teď. Textil, jak se mi líbí, pak se mi líbí tenhle textil a já to dám na tu zelenou, která tady všude je. Hop. Jo. Jap. Je to. Jo, a tady ten ratan ještě dám na tady to, protože se mi tam nelíbí ten... Tak, a je to. Zapnu si ráno, abych na to pořádně viděl, jak to bude vypadat potom. Tak. Dám tady víc těch stolů, já nevím, to nejde celý, to je škoda, že to nejde celý kopírovat. Ale to nevadí vůbec. Nebudu tady těch stolů moc, stačí ještě dovnitř, dám když tak ještě jeden takhle. Hop. Jo, tady. Sakra, tam jsou dveře. Tak. A je to hotovo. Teď zase zapnu noc. Jak jste si tady mohli všimnout, tak jsem už udělal i bar. What the fuck? Jo, hotový je už i bar. Kam to zmizelo? Jo, on tady má člun. Sakra. Kde máme Kate? Kate tam teda chrápe v té budce. Wow. Když se podívám na ostatní simíky... Tak se koukám v houseboatu.
Jak někdo se mě ptal, jestli ten houseboat dělal, už jsem říkal jednou, že jsem ho nedělal, že to je houseboat normálně z knihovny od Electronic Arts, protože se mi nechtělo dělat. A když tak právě budu předělávat ten hotel a tady to nechám být, protože si myslím, že je hezký ten houseboat, není špatný, sakra, to se seká zase. Já se fakt těším už na ten update, protože mě se ta hra nikdy nesekala takhle. Jak se seká teď a doufám, že to nějak napraví, protože tohle je něco příšerného. Takže. Když se podívám na jejich potřeby. Potřeby tak má v pohodě, ale koukám špatnou energii, tak já ho nechám spát. Dám ho vykoupat. A jdeme spát. Edy, jdi spát. Nebudeš teď počítačovat? What the fuck? Jak je na tom? Jak je na tom Sam? Tak jsem na tom následovně. Potřebuje na záchod. Ale. Použít a bude spát. Jak je na tom Kristýna? Ta šla to na spát, takže bude spát trošku déle. Jinak, já tady mám asi nastavenou službu ještě. Jo, já se musím podívat, jak tady jsou ty. Jak tady je jeden udělaný ten personál. Správa hotelu. Nastavit hotelové ceny. Máme průměrné, ale zatím dáme rozumné. Uvidíme, jak tady budou navštěvovat nás hosté. Správa hotelu. Zobrazit hodnocení, hodnocení, takže máme hodnocení 2 hvězdičky. My jsme měli 3, no ale tím, že já jsem to tedy celý se mi to vyplo takhle, takže to musí zase předělávat celý. A jo, ona si vlastně. Dobrý. Takže ještě jednou. Co jsem to chtěl udělat? Jo, strava udržbáře, nízká kvalita, takže já si dám lepší kvalitu. Jedna. Zatím nepotřebujeme moc pracovníků, já si dám na normální čas. A vyměníme jídlo, protože hrozná kvalita. Nastavit kvalitu jídla, vysokou kvalitu samozřejmě. A nastavit typ jídla. Teď máme 2 hodiny, takže já dám nic teď. Teď dám nic. Tak. Teď asi nikdo jíst nebude a já si dám těch stolů víc, protože oni ty lidi pak otravujou. Takže takhle. Dám sem takhle, ještě jeden. Asi sem dám i nový stůl, protože aby se tady mohl najíst víc lidí. Já nevím, kolik mám pokojů, ale myslím, že nějak 42 míst, nebo kolik tam psalo. Hop, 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 hop. A to dám dovnitř ještě jeden teda. Aby tam bylo víc stolů. Jo. Takhle, tenhle dám také posunu. A takhle to nechám. Takže takhle. Takže zatím tady není nic. Tady to taky nastavím na tu lepší kvalitu. Nastavit kvalitu jídla a vysoká kvalita. Tak. Zase to urychlíme, ať se nám vyspějí. A tak to nám bude stát. Já mám takový pocit, že Kristýna už je vzhůru. Ne, ještě není. Tak ještě není. Jak máme krásnou noc. Co takhle kouknu. Nikde nevidím měsíc. To nevadí. Tak. Ty se moc dlouho už neviděli, protože je Kate furt tady, tak se zase moc nevidí. Takže já jsem přemýšlel, že by začal sem bydl asi tam. Že by se začal pomáhat s tou správou toho hotelu. A nechám tady bydlet jenom Sema.
Sema s Christinou. Ale toho nechám až se vyspí. Až se vyspí, protože ten bude spáše dlouho. A myslím si, že ne. Za chvilku se zbudí Kate. A to asi vylepším už na tu nejlepší kvalitu. Hop. Už to nejde? Ne. Koukám, že tady mám i lázeňské služby. Tak proč to nezapnout, že jo? Takže takhle, já jinak, jak to tady je? Nechal si na stříka opálení, nic přetnout. Limit barevné schéma, varianta 2, jak vypadá varianta 2. To je zajímavá. Ale tím, že tady je všechno takový hezký, takže já to vrátím zpátky do té varianty 1. Jaký nejzajímavější. No, mně se to líbí asi nejvíc. Den odpočinku je tady, užijte si teplé počasí, ponořte se do bazénu nebo se jen tak projděte na letní festivalu. Na den odpočinku si můžete udělat volno v práci nebo ve škole a prostě relaxovat. Jo, ale to už jsem řešil. Jinak kdo je tohle? Oh, to je náš nějaký host. Hermanka Hammerman. Dneska nějak divně mluvím. Co mají za přání? Uspořádat večírek u bazénu. Pořídit do hotelové... Jo, on to zmizelo, ne. Jít na letní festival. Pořídit do hotelu bazénový vodopád. Ano, to bych chtěl, ale... Já nevím, jestli tady na to je místo někde. Podíváme se... Když se podívám takhle. Ale takhle jsem to nechtěl. Přes tohle. Bazén. Věci do bazénu. A kolik stojí nějaký, tady ten je, a jestli líbí ten si nějak kamenama, ten se sem nevejde. Takže se musím dát sem, tenhle ten, a dám ho do jiný barevný varianty. Jo, tak a už tady máme vodopád. A už nám funguje. Vypadá to moc hezky a splně se mi přání. Jo. Je to, takže já sem dám udělat pár večírek u bazénu a jít na festival, protože tenhle to jim můžu splnit obojí. Jak to má? Ty mají to samý, udělat večírek u bazénu, proto já ho dám. Až se vyspí, tak ho hodím sem. Jak to má? Má nějaký auto nebo něco? Koukám, že ne. Yikes. To nevadí. Já tady dám to příjezdový místo, protože jsem to jak jsem to celý předělal, takže se mi to... Wow. Neuložilo, takže se musím dát zase příjezdovou cestu, příjezdové místo, tak a hodím sem Kate auto, aby ho nemusela pořád mít v inventáři. Oh, co to má za auto, co to? Co to je? Tohle neměla. To nechci, to si nechce, Mlsana nechci. Ježiši Maria. Jo, já už vím, já ji to musím koupit v domově. A do pytle, to ji teď nekoupím, no. A i vymazal auto, já jsem vůl. No to mě nenapadlo, no, to je jedno, tak já to udělám tady. Půjdu až nahoru. Koukám, že Kristýna už je z hůru. Fuck. Takže takhle. Hodím sem auto, jaký měla, já už ani nevím, já myslím, že měla toho Priuse. Tady toho Prius jsem měla a v červený variantě, ano, tak. A hned ji hodím do toho, do inventáře. Hop, je tam. Já si dělám všem auta, protože mě to štve, jak oni všude chodí pěšky. A jim dám toho Priuse, to je moc hezký auto, mě se strašně líbí. A co tady toho? Jak tady ty auta jsou všude ze store? Ale mám také pocit, že už tam právě nejsou. Ty Priusy, když se podíváme na Priusy, tak ty tam nejsou, ty jsou už jenom na americkém nebo na kanadském, po případě velkobritském store. Je to jednoduchý, jenom před místo CZ store, tak tam dáte CA. A hned máte kanadský a můžete si právě koupit, ne koupit, ale stáhnout zadarmo, což je zajímavé, protože tam tyhle věci jsou zadarmo. Tak si právě můžete zadarmo stáhnout
ty auta, je tam právě ten Prius pack a tam jsou tři Priusy, je tenhle ten, to C, ten Cčko, Prius C plus Prius V a normální Prius, normální Prius. Plus tam myslím je ten, i tenhle Focus, Focus tam je pořád ještě a je tam i ta Fiesta. Tady ty Fordy, no, tam teda jsou. Ale já jí dám... A proč? Proč jim nedat Fiestu, že jo? A komu to dám? Eddie ten má auto? Jo, má tam Lassana. Jo, ty nemáš auto a Kristýna... Ta má nějakýho... Vůbec nevím, kde to, auto, kde to vzali, jako ty auta, já vůbec ne, já jsem to nekupoval. Takže... Pořádný auta mají jenom tyhle dva, ale já jim to vymažu, jako já nevím, co tady budu mít, ale to je jedno, teď to nebudu řešit. Parkovací místo, yes. Tak. Je tam obecní pozemek. Pak mu to vyberu, až se zbudí. A pojede makat za Kate. Koukám, že ale ona nemaká, že se tady jenom válí. A jo, já nastavím už snídaně, protože asi hosti budou chtít jídlo. Nastavit typ jídla a snídaně. Stejně tak to udělám tady, nastavit typ jídla a snídaně. Tak. A jak se to budu dávat? Takže počkat, já nevím, koho dám na recepci, jo, recepční tam mám. Sakra, kde mám nějaký hosty? Jo, cílové místo. Palm Beach Hotel. OK. Jo. Tak chtěla jít na ten festival, takže... jo. Teď nic nepotřebuju, takže já, ale až přijde... Kdo tam chtěl jít na ten festival? Myslím, že už nikdo. Pořídit do hotelu bazénovou sluhavku, ale tu tady máme, tak co? Ne, nemáme, aha. Tady máme nějaký hosta. Tady nějaký host. A co má Eddie teda? Ty jo, ten chcejí taky na, tu fest, na ten festival, takže by mohli jít spolu. Jo. Jede do hotelu. Jo, už je tady. Takže já ho dám, aby spolu jeli jedna obecní pozemek s Kate, OK, a pojedeme na ten festival, OK, splníme jim další přání, spěchej, kde máme Kate, what, jo, on má loď, Kate honem, spěchej, a už tam jsou? Jo, už tam jsou spolu. Takže už jedou. Mhm. Jo, takže tyhle to, takže jsme splnili přání. Když se podívám na Sema, tak ten už by měl pracovat. Ne, tak ještě ne. Od 10 vlastně, kecám, od 10 začíná. Když se podívám do kariéry. Jo, bez zaměstnání. A jo, já vlastně zapomněl, že se mu jakoby zrušil i to zaměstnání. No do pytle. Takže já ho zase zaměstnám. A najdu nějakou nejbližší pláž. Koupit nemovitost, nechcem to koupit. A tady už vidíme, jak jde Eddie z Kate. A začneme kariéru jako plavčík. A začít kariéru plavčíka. Přijmout kariéru. A teď... Jo, už nasedají do auta. Každý jde, koukám sám. Ach, můj bože. To je sekání, to je hrozný, to je fakt strašný. Fakt doufám, že po tom updateu že to pomůže, protože já to nechápu, tohleto. Já to nechám naběhnout. Takže... já teď mu nastavím nějaký možnosti. Dám bruslit asi stejně Kate, stejně asi tak jako Kate, ať si zabruslej. Chci je bruslit. Kde je Kate? Kde je Kate? Kate, kde jsi?
Jo, tady jde. Tak už nám bruslí, no. Jo, už to mám. Takže tak, jo. Ale udržela to. Jo, oba dva. Super. Takže o tyhle dva mám postaráno. Když se podívám na oba, na ty další. Koukám, že sem se válí. Ve čtvrtek začíná za jeden den, aha, takže ten začíná až zítra. To ale nevadí. Když se podívám na Kristýnu, tak ta nám se naválí na VHátku, taky bych jí mohl dát nějakou práci, aby se nenudila pořád. Ale jakou, já se podívám do počítače, co nám tento tropický ráj nabízí. Zaměstnání a pro... Ale what the fuck. Oh my god, zaměstnání profese, najít si práci a podívám se, co nám teda nabízí. Profesi nechci dělat, protože to by se o ní museli starat zase. Já nevím, jestli platí všechny ty profese, ale asi jo, protože tam pak mu pomáháte vlastně vytahovat ty lidi z moře. Jsme nějak melou hodně, takže si musíte prostě užít pořádně. Jo, takže takhle. Takže najdeme si nějakou práci, obchod, to nechci, uplatnění zákona, věda, zločinnost, vzdělání, a to tady nic není, hej. Takže já zkusím nějaký najít přímo nějaké místo jako dělaný pro ní, když se podívám také na mapu. A podívám se, já nevím, co jsme jí mohli nechat dělat. Na pláži už žádnej ubytovat se, koupit nemovitost, tady jenom koupit. Koupit si samozřejmě nemůžeme, protože na ní nemáme. Máme docela dost peněz, 41 tisíc, ale já bych pak přemýšlel, že bych měl koupit ještě nějaký hotel, aby jsme se stali, a postupně bych chtěli, jsme se stali nejbohatší lidičky na tomhle ostrově. Ty vlastně ještě bruslej, já si to snížím dolů. What the fuck. Tak. Zase pustím na chvilku. Takže ty mi tady bruslej. Když se podívám na ostatní smíky, teda ten ještě začne, ale vadí mi, že se tady teda válej. A když se podívám na její přání, tak ten chce jít taky na letní festival a nechce tam mít i Kristýna. Nechce. Tak chce navštívit Al Simharu. No tak to seš teda dobrá. Ale to bychom pak mohli udělat nějaké speciálek z Al Simhary, že by jeli všichni na dovolenou nikam jinam. To vůbec není špatný nápad. Tak já potom nad tím popřemýšlím třeba v dalším let's play, co kdybychom si udělali nějaký speciálek z Al Simhary. Uvidíme, uvidíme. To ještě uvidím. Ale mohli byste někam jet, jako. To se byste nějak zasekli, co to je. Ale já se neseká, tak nevím. Velký citron, ty máš taky auto? Ne. No tak použijem velký citron. Ne, tam má Prius. Ne, vlastně kecám, teď já myslím Kristýnu. Jedna obecní pozemek se semem. Sakra. Jedna obecní pozemek se semem. A lsy dáme, taky dáme. Jo, sakra. Bez cílové místo takhle. Tak. Tak jděte. Já si zkontroluji ty dva, co tam dělají a podívám se hlavně na hotel. Teď na ně brdím. Prostě buslej. Najdeme si hotel. Tady je. Takže nějaký hosti, co nám tady dělají. Já. Nikdo nám nejí. Jo, tady nám někdo jí, nějaký host. A zase pojedeme domů. Jedna obecní pozemek s Edim. Zase se vrátíme, protože nevím, proč by tam měly být tak dlouho. Já jen zruším ty akce. Stejně. Jo, já, dobrý. Připravit ledovou tříšť. Já se na něco podívám. Dám se předěl. Když se tady podívám, máme tady hosta. Jenom tuhle, ale. Pak jsem tady viděl ještě někoho, ale. Nemoří jste nám někdo v tělocvičně? Ne. Posilovně kecám.
A když se podívám dovnitř do hotelu, oh, sakra, jo, já jsem chtěl do hotelu, no, OK. Ale yikes, what the fuck, do pytle. Dneska mi to nějak nejde. Jo, podívám se sem. Minule jsem, o, tady má někdo auto, aha, jak jsem tady udělal to, já bych tady mohl udělat nějaký parkovací místa. Ale vůbec nevím kde. Já se na to podívám tady, jo, tady by to šlo, tady když dám ty palmy pryč, takže abyste se mohli, ale on to taky dobrý, no, já si myslím, že ty hosti to taky ocení, ty parkovací místa, já jsem dneska fakt nějaký ukecený, jako když tak to, jestli vám to nějak nevadí, ale doufám, že ne. Wow. Už nějaký hyperaktivní, ono je to, já to točím teď, je, když se podívám na hodiny, tak je 22:44, no, takže já jsem vždycky v noci hyperaktivní hrozně. Wow, jo, já mám mou objekt, on, mám zapnutý. Ale já si myslím, že to nevadí, ne? Juj. Wow. Ale to nevadí, oni se tam ty auta zaparkují stejně. What? Co to dělám? Jo, to tam jde. Ještě jeden. Jedno parkovací místo. Hop. A je tam. Je to tam. Já jsem tady tři parkovací místa. Hop. Je tam se aspoň hosti budou parkovat. Wow. Je, co jsem to udělal? Já jsem to... Jo, to víš, že jo. Já jsem to posunul, protože já jsem to dal až pod to a já si myslím, že to ani nevadí, jako kam. No, to je jedno. Ty auta se zase zaparkují, takže... No, tohle není problém. No, sakra už. Tady mám nějaký personál, vůbec nevím, co to dělá. Sobiemír McNamo. A máme tady furt jenom jednoho hosta, sakra. A už ani koukám, že ani to. Jo, je, ne. Barmana tu máme. Jo, jsou tady, už je tady někdo. Už je tady asi Kate nebo Eddie, ne, Kate. Oho, tady je. Takže jednoho zákazníka tady furt máme, furt ho udržujeme. Což je super. A když se podívám dovnitř, tak tady nikdo není, akorát jsem někdo stará o záchod, protože ty vadí, jo, ale to někdo pěkně zadělal teda. Tak to je strašný, hej. To mě zajímalo, jak na tom záchodě byl. Takhle to podívat. Jo. Jo, tady máme druhýho hosta. Jo, to už jsem říkal, ale. Kora plíha. Aha, tak to není host, tak to je náš personál. To je fakt bomba. Já se podívám, jestli jsme už něco neto. Jestli jsme už něco neutržili, ano, vyzvednout si hotelní zisk 886. Já to tam nechám. Když na tom budeme špatně, tak si již tak vyzvedneme. Ady. Co ten tam dělá? Máš hlad, tak si pojď něco dát. Oh, to se rýmovalo. Tady jsou furt ty snídaně, tak já to přepnu na nastavit si pídla obědy. Vezmeme si něco. Najíst se s... Nastavit kvalitu jídla, to ne. Vysoká kvalita je nastavená, najíst se z Kate Walker. A něco si vemou. Kate. A koukám, že tady ta dívčina, co tu máme, tak bydlí asi v tomto pokoji. Jak je vidět, tak se dá asi vyspat. Jo, ona se chce asi jít na to lehátko, ale to nemůžeš, protože tady je nastavený VIP zámek a jestli to není tvůj pokoj, tak to používat nemůžeš. Ale já si myslím, že tady lehátek dost, tak já nevím, proč by jako nemohl to použít. A já vůbec nevím, jestli fungujou. Když tady koupím skútr, počkat, já tady vymažu kousek mapky plotu, a když tady dám skútr, jestli to budou lidi používat, no, ale hedičkou to nepřidal teda.
No uvidíme, třeba jo. Já tu nevím, nějaký problém, proč by to nemohli použít, ale... promluvíme si s ní, přátelsky. Zeptá se na pobyt v hotelu. Ale líbí se jí tady, snad, doufám. Vyjde schody. A jdeme se jí zeptat, jak se jí tady líbí. Tak, co nám to řekneš? No? Žádná dovolená nemůže být úplná, aniž byste se ubytovali v hotelu s parádním bazénem. Ty tady máš bazén, co tady meleš, sakra? Přátelsky. Že se s ní třeba bavit. Aby jsme si s ní popovídali trošku, povídat si. Aby jsme si udrželi nového nějakého zákazníka, aby se k nám třeba rád vracel. Ježišmarja. To bylo škodlivý zásah. Wow, vytvoře pár tu hrubě osobitě přátelský, romantický přátelský osobitě, v osobitě sparie. To nic, přátelský. Pohodička, klepy, mluvit o své neodolatelnosti, nachtkům s hudbou, hrát kámen, papír, proč ne? Takže ty se tady baví. Máme tady ještě nějaký hosta, že bychom se s ním bavili, s Edim. Chovám, že tady nikoho nemáme už jinýho. To je hrozný, máme tady první hosta teda. Musí asi to tady udržet, aby nám sem chodil rád. Oh, co se nám to zase rozbilo? Já doufám, že nic. Protože tady nemá se co rozbít, jako tady je všechno nový. Úplně nic, no takže to je super. Barman. Recepční. Pořádně přivolej někoho, ať nám tady máme hodně hostů. Wow. Takže ty si tady hrajou. Oh my god, ne. Ty čuně, fuj. No, co mám dělat, musím to vysušit, no. Jsou čuňata ze simíce, to není možný, musím nemůžu do... Aha, já jsem ji nenechal, no. Sice jsem ji nenechal, ale je to prase prostě. Tak. Co dělá sem? Oni jsou furt na tom vlastně na tom... Co to hrajou? Nějaký závod v pojídání parku. Bože, jo, vyhrál, ale vyhrál to, haha, prodal. Co tam, když tam nic nemá, sakra. Jo, vyhrál to, super. Kristýna dělá co? Jo, ha, cože, to je Kristýna. Co to? Pani, to by do ní vůbec neřekl, takhle nevypadala. Pani. No nic, já už by to zase také nechal. Doufám, že se vám to tady líbilo, toto video. Trošku jsme se pohrábali zase v tom hotelu, já bych tomu se pokračoval v dalším let's play, v další části. Takže jestli se vám tohle video líbilo, nebojte se mi napsat nějaký komentář, zeptat se na cokoliv, co vás zajímá, co byste tady chtěli třeba vylepšit, co byste tady rádi viděli, nějaký dobrý nápad. A já se s vámi loučím a budu rád, když se podíváte na další část. Takže ahoj.